show 2014. Nám se stalo něco překrásného. Nám se stalo něco divného. Našla dívka kluka nešťastného a zamilovala se do něho. Svítí slunce nad hlavou, svítí, až háj se zelená. Každý den k svačině jedině pramen zdravý z posázavý. Hej, chcete-li prospěti dítěti bledému, dejte mu pramen zdravý z posázavý. Já s písničkou jdu jak ten ptáček. Ptáčku, vyleď až nad obláček. Zaspívej tam sluníčku tuhle naši písničku. Je statisticky dokázáno, že slunce vyjde každé ráno, a i když vidíme jako vranci, noc nemá celkem žádnou šanci. Statistika nuda je, že tři větříčku běžíš po poli. Pofoukej mi mou hlavičku, pofoukej mi mou hlavičku, ať nebolí. Pofoukej mi mou hlavičku, pofoukej mi mou hlavičku, ať nebolí. Znám jednu starou zahradu, kde hedvábná je tráva. Mně se líbí malý smutný půlměsíc. Bílý, mně se líbí. Snad se vám to opět líbilo a opět mi tam napíšete nějaký sprostý komentář, to určitě. Sice jsem dlouho vybíral, co bych dal takovou show, ale jak jsem si řekl, když už byla rock show, disco show, tak co takhle dát pohádko show? Zdravím Sakulky Lark, Tomáše Číška a Skřítka z Otrokovic. Už mi nezbývá nic jiného vám říct. Mějte se pěkně, krásně a při další nějaké té show, kterou vymyslím, se mějte a čauky.